Jdeme na další bod. Bod číslo 13. Dopravní značení v obci. Pan Žurek, předkladatel názor. Stav některých dopravních značek v obci je od pohledu špatný. Myslím si, že ta značka tady u nás pod obecním úřadem ten je zakázán. Ta pamatuje už asi 40 let na zpátek. To je jenom jako příklad. A určitě některý neodpovídá aktuálním zákonům, jako jak ta značka má vypadat a možná i si jich umístění. Zápis rady obce číslo 21 z 12.10. jsem v bodě 5 jako četl, že rada obce vzala na vědomí nabídku firmy MVB Line, kterou jsem si dožádal, na dopravní značení zahájí. Samozřejmě je to poblíž mě, takže mě zajímalo, co se tam bude dít, ale přiznám se, že prostě to, co jsem dostal, myslím si, že to by tam mělo být snad... Kolik to je v něm? Ten samý bod, jenom ne, ta příloha zatím, jako, jestli tam je. Příloha? Nebo ty tady ještě kontrolovat. Ne, a příloha. Tam jsou značky, no, tam jsou značky, no. Značky. Takže já jsem si vybral tu nabídku té firmy MVB Line, co prostě navrhovala nějaké změny do toho značky. To je kolikátka, to je 13. A vlastně tam z té nabídky vypnulo, že tam je vlastně dva páry té zóny, začátek a konec, jedna jednosměrka, jedna opačná jednosměrka, odbočení doleva doprava. Z toho mě logicky vyplývá, že se tam asi ta firma navrhovala obci řešit v podstatě jenom jednu jednosměrku, protože ty zákazy odbočení doleva doprava jsou logický z jedné strany a dva páry na tu cestu asi zóny stání. Přiznám se, že mě není moc zřejmé, kde se to má řešit na zahájení, v které cestě, protože jsem si vytáhnul mapy a nebylo mi to příliš srozumitelné. Vy jste mi řekl, že jste to zadávali na ulici. Dokážete mi nějak specifikovat, kde to bylo? Zahájí. Ulice Zahájí. Ulice Zahájí. Prosím? Spíš lokalita. Lokalita Zahájí. Jo, ale která z těch ulic, protože to je jasný, že jednosměrka... Zóna vyplatila potom pro všechny jako... A kde ta jednosměrka jako bude řečena, nebo řešena, nebo navrhovaná? Já jsem to nějak jenom chci mít tom jasno, že jo? No. Když oni to řešili, tak uvažovali o tom, že o té cestě, co jsme se bavili před chvílí, že to je cesta, ona to cesta není. O předchozí bod, když jsme se bavili o cestě přes kolem hřiště, takže to je cesta, ale to cesta, teď já vím, že to není, takže tím padá i tady toto značení, když to tak řeknu. Ono to by bylo asi tak, že když se přijíždí do lokality Zahájí, u Hudečkovýho, nebo tam hned za tou zatáčkou, by byla cedule zóna. By byla cedule zóna a to znamená v celé tom prostoru zóna by byla možná 30 km v hodině, protože jsou tam uličky, z kterých může vyjíždět děti a podobně. To znamená, že snížená rychlost a bylo by tam zákaz stání. Tím by se ty jako ulice měly uvolnit pod to, jako tou značkou zákazu stání. A abychom vytvořili pro ty auta určitou odstavnou plochu, když to tak řeknu, tak to by byla ta plocha u toho hřiště a to by byla jednosměrná ulice. Kdyby jeli kolem Třasoňovýho, najeli na tu zpevněnou plochu a vyjeli by na Roštěnské cestě jako jedním směrem. A tam by bylo právě odroštěné, by muselo být zákaz vjezdu do jednosměrné ulice a muselo by tam být zákaz odbočení vlevo a zákaz odbočení vpravo. Odroštění by bylo zákaz odbočení vpravo, když by vyjížděli z Kostelce, zákaz odbočení vlevo, prostě je tam jednosměrná ulice. Tím by se to určitým způsobem řešilo, ale já, když jako je to možnost, bylo to konzultované i s policií České republiky, že to lze, toto značení by schválili, protože to není, že zastupitelstvo nebo starosta se rozhodne, to je předmětem projektové dokumentace a schválení policií České republiky. Každá značka je přesně zaměřená a umístěná, takže to by nebylo jenom záležitost naše.
po dalších konzultacích s policií, možná toto nás nic nestálo, to bylo jenom stanovená cena na základě jednoho telefonického rozhovoru a vyjasnění si přes telefon v mapě, jaká situace je. Protože oni tady ti pracovníci byli, když dělali revizi jednotlivých cest, co by bylo potřebné opravit to vyfrézování a tam jsou určité potíže a tam je nějaká jama a tak dále. Takže my jsme si to prošli a oni věděli, o co se jedná. Toť všechno. Teď, když vím, že policie může vymoci jiným způsobem, a já jsem to věděl, no ale, no. Takže špatný parkování a podobně lze řešit taky na telefon, že zvednete telefon a zavoláte policii, prosím vás, přijďte Kostelec, lokalita ta a ta, a oni to budou řešit. Budou to řešit, ale mají takovou zkušenost, že když ten starosta ten telefon zvedne, Količany a podobně, tak půlka dědina je na něho naštvaná a druhá polovina vesnice mu fandí a říká si, že dobré. No, v tom je celý problém. Takže ono je snadno starostovi říct, ukládáme ti a budeš nám průběžně dávat informace, ale abyste si nemysleli, že to je jenom tak mávnutí kouzelného proutu, takové to vyřešení. Dobře, tak jsem rád, že to je srozumitelný. Na druhou stranu si myslím, že těch míst v obci, které by potřebovaly způsobem buď teda zrevidovat ty značky, jestli jsou rozumné. Vím, že jsme něco dělali. Ty už jsou a jsou to naceněny. To vím. Jsou na cenové nabídce. Možná prostě ta zmiňovaná značka je tam, tak jako je tam, takže je tam, že to už je vyřešený. Ale jestli ty jako, no dobře, tak je to v procesu, řekněme, jo? Jestli jsem dobře pochopil. Ano, jo? Je potřeba na to schválit prostředky a bude to udělat. Řeší se to, no. A druhá věc je teda, jestli potřebujeme nějaký jinak usměrnit tu dopravu v té obci, protože samozřejmě to množství těch aut roste, jak už parkujících, tak i jezdících. A čili je otázka, jak se nad tím zamyslet, jako jo. Sami víte, že to je dynamický stav, jako jo. Přerově jsme si jednosměrnili ulice a lidi ještě 14 dní jezdili prostě proti směru, jako jo. Ale protože oni věděli, proč už se tam nevyšli popeláři, prostě ostatní auta, že jo. No, takže já si myslím, že je to zase dlouhodobý úkol, že to není jako udělat to okamžitě, ale prostě zamyslet se nad tím, upřímně řečeno bych uvítal i třeba občany, aby se, který tam vidí, aby řekli, co je trápí, nebo naopak, když by se řeklo, uděláme to tak, jestli třeba, já nevím, jim to nebude proti jiným zvyklostem, já nepíšu, místě, kde nevidím, nedokážu se rozhodnout. To znamená, uvítal bych nějakou připravit to, udělat nějakou veřejnou diskuzi s nějaký seminář s občanem nebo něco. A tady se dělá těžko seminář s občanama, když o tom rozhoduje policie České republiky a musí být zpracovaný projekt a musí to být přesně jako... Pro tomu rozumím, ale to může být v souvislosti s tím, s tou firmou, tak oni už mají ten cit, co by mohlo nebo nemohlo projít, ale ten věcný záměr, co chceme udělat, co za nás neudělá ani ta firma, ani policie České republiky, to musíme vymyslet my, co vlastně od toho chceme. Aleš Pospíšný. V podstatě budeme mít dopravní komisi, nebo se tady odhlasovalo, že se bude zřívat dopravní komise, tak by se to mohlo prostřednictvím této komise sjednout. To za nám starost obešla, nebo objela jedinu, poptala se, kde ty značky chybí, že člověk to tak nějak cítí, že lidi měli být na něm. Třeba by ty lidi uvítali ty jednosměrky i jinde, já nevím, já tam nebydlím v té části jedině. Tady je problém udělat jednosměrku, protože musí se jít tam a musí se jít zpátky. Já tomu rozumím, ale jako ty potřeby těch věcí, a když se teda rozhodneme, tak každá taková věc bude stát za nějaký peníze, schválený projekt a tak dále. Tak když to budeme dělat, tak to udělejme to najednou. Udělejme to komplexně pro celou dědinu, protože zaplatíme jednou ten projekt, jednou zaplatíme schvalování. Když to budeme dělat každý rok po kouskách, tak nás to bude stát víc peněz. Pane Ventura, asi možná už je udělaná, takže už to nemusí, já nevím to. To sám řekněte, ta inventura, to bude a jestli už to není pase, tak jste říkal teďka, že... Je to krátká doba jednoho roku, já osobně jsem nezaznamenal od občanů, že by mě kontaktovali a říkali, že je problém z hlediska dopravního značení v obci. Osobně já jsem se s tím nesetkal, nikdo mě neřekl, že by někde se ucpávali auta v cestě a nemohli projet.
nejkrizovější místo je u Janečkovýho, když se jede na Loučky, to je vlastně ta šikana. A je tam označení, dej přednost v jízdě proti jedoucím vozidlům z jedné strany, z druhé. Takže i tam se projíždí a já nevím, jak by se to jinak mělo řešit. Takže já jsem se nesetkal od občanů tady s tímto názorem a nevím, že by někde byly cesty neprůjezdné nebo ucpané a podobně. Spíš je problém to, co říkal třeba pan Dušikvas z hlediska integrovaného záchranného systému, sanitka, hasiči, mimo záchranný systém, popeláři, ti mi telefonovali v zimě, tam stojí auto, pane starosto, zajistěte, jinak tam nebudou vysypané popelnice. Musel jsem to řešit, hlavně se jednalo na Loučkách, tam směrem prostě nad Loučkovým, jak je ta spojnice, těch dvou řadovek, tam byl problém. Na Zaháji mají problém, když projíždí a tam klikatí se. To je z hlediska špatného stání, když to tak řeknu. Takže to jsou určité, jsou problémy, ale to není v dopravním značení, spíš je to respektování určitých zásad správného stání a podobně. Celý smysl toho můj příspěvku byl v tom, jestli chceme dělat nějaký změny dopravního značení, udělejme to komplexně pro celou vidinu, třeba i za rok, jo, ale udělejme to najednou, aby jsme zbytečně nemrhali penězma. My jako nic nemrháme, nic nemáme v plánu, když to tak řeknu. To, co bylo naceněné, víte, já mám asi, teď nevím, jestli je to výhoda nebo nevýhoda. Předchozí zastupitelstvo mělo v zápisech z rady obce tři strohé věty, ke každému bodu jedna strohá věta. Tím to bylo vyřešené. Těch bodů tam nebylo mnoho. My, když máme radu obce, snažím se radní informovat podrobně a mnohdy se tam objevují a hodně je v těch zápisech. Rada vzala na vědomí, starosta informoval. To jsou body, náměty, podněty, ale to není schválený bod. A takovýchto bodů se tam objeví hodně a znovu opakuji a říkám, objevilo se tam i tady toto dopravní značení, ale žádným způsobem to nebylo braný, je něco schválený, je něco udělaný, stojí, je to naceněný, ono by to stalo 52 tisíc osazení těch značek na Zaháji, to byla jenom příprava, eventuálně kdybych to bylo potřebné, aby se to dalo třeba zastupitelstvu, i když bychom měli, ale jo, i projednání v zastupitelstvu třeba, aby se vědělo, co to stojí a jak by se to asi řešilo. Ale toť všechno. A znovu opakuji, žádný nějaký řešení z hlediska značek v současné době jsem nezaznamenal. Já bych tomu jenom řekla, že pravděpodobně, podle mýho názoru, teda by bylo dobré některé značky určitě obměnit jako za nové, vyměnit, protože některé jsou skutečně nečitelné, ale myslím si, že dělat nějaké zásadní rozhodnutí, co se týká třeba přidávání značek do obce, já to nevidím jako nějaký problém, který by nás teďka momentálně nějak zásadně pálil. Pořádku, já jsem jenom reagoval na to, co jste měli v zápisu rady, jako jo, takže pokud to byl jenom vypuštěný balónek jako testovací, tak jako... To nebyl ani balónek, to není balónek vypuštěný, to je jedna z možností řešení. Já bych jenom třeba s panem Žurek řeknu takto, skutečně by bylo, a já jsem vstřícný člověk, já bych byl rád, kdybyste za náma třeba přišel a třeba jsem na radu se nahlásil, není problém, vždycky mohl bych přijít na radu, určitě vám řeknu, přijděte. Projednejme si tam tady tyto věci a předstupme už před zastupitele, jako buď, že skutečně je to nutné a potřebné, anebo ani to potom za druhé se nemusí předkládat, protože si řekneme, že to není, že se na tom zhodneme vzájemně. Ale toto je, to, já to taky považuji teď za vystřelený balónek, jestli co to má znamenat. Já to považuji, že to nevidím jako zásadní věc, která by se teď musela tady tato dopravní značení. Já
jako třeba mě u mě trápí u té cesty, co říkáte, že neexistuje, ona existuje, že tam všichni jezdí rychle. Třeba tam tu 30 bych s radostí uvítal, jako například. Ale nebudu to sám prosazovat, počkal bych v klidu rok, dva, tři, pět, než by se dobře řešilo anblok celé obci. Přečtíme návrh, ale já neznám jiný lokalist, já nevím, co to je. Tak další, je po návrh na usnesení Tomáš Marek, přečte. Takže vlastně budu číslo 13 a dle vlastně zase návrhu pana zastupitele Žutka. Zastupitelstvo obce vkládá starostovi provést inventuru stávajícího dopravního značení a značek vůbec. Dále starostovi vkládá navrhnout zastupitelstvu obce případnou změnu, obnovu stávajícího dopravního značení tak, aby byla v souladu s platným. Tady je to usnesení bod 13a. Nemělo by se třeba projednat ten Alešův návrh o tom nechat tento problém celý do té komise? Aleš už to celkem rozumně navrhoval, protože jestli budou provádět nějakou kontrolu... To je dobrý, ale tak tady je předkladatel, tady je předkladatel návrhu, který předložil návrh a tady má návrh na usnesení daný do zastupitelstva obce, takže já musím nechat o tom návrhu hlasovat. Tak teď jsem byl jako první návrh. Já klidně můžu ten návrh to usnesení změnit, v tom smyslu, co se tady teďka říkalo, jak to na to naformulujte. Jako toto zahrnuje to moje řešení. No dobře, pane Žurek, ale já teďka řeknu, moment, Tomáši, počkej ještě. Počkej, já řeknu jednu věc. Vy chcete to přenechat na dopravní komisi. Vy jste tady přednesl návrh na parkování, na úkav kapalin, teď tady přednášíte návrh na dopravní značení v obci a sám se té komise nechcete zúčastnit. Já bych tomu měla teda technickou. My tu dopravní komisi ještě teďka nemáme, takže my ji nemůžeme dost dobře úkolovat. Jo? Takže to by bylo, myslím si... Dobře, tak nechme usnesení. Vy zřídíte jako rada, zřídíte dopravní komisi a ty usnesení uložíte, aby je řešila. Já nevím, jak to technicky. Já bych nebyl pro tu komisi, protože podívejte, vy jako tady, já tomu rozumím, že předkládáte návrhy a svým způsobem ty návrhy řeší, my v tom problém nevidíme. Zatím já jsem jako na radě nezaznamenal ani od občanů. Vy tady nanášíte problém a tím nám dáváte úkoly, které my bychom měli nějakým způsobem řešit. Je na nás, teď na zastupitelstvu, jestli rozhodneme, jestli tyto úkoly je nutné řešit nebo není nutné řešit. A to je vlastně ten váš návrh usnesení. Pokud ho zastupitelstvo schválí, tak víme, že to budeme muset řešit. Pokud to neschválí, tak víme, že to nebudeme muset řešit. To je všecko. Takže já bych se vrátil k tomu, aby se přečetl návrh na usnesení, tak jak byl předložen. Mám teda přečíst ještě, určitě. Zastupitelstvo, takže usnesení bylo číslo 13a. Zastupitelstvo obce ukládá starostovi provést inventuru stávajícího dopravního značení a značek v obci. Dále starostovi ukládá navrhnout zastupitelstvu obce případnou změnu obnovu stávajícího dopravního značení tak, aby byla v souladu s platnou legislativou. Kdo je pro, zvedněte ruku. 3. Kdo je proti, zvedněte ruku. 1, nevidím dál, ty máš zvedlou nebo nemáš? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo se zdržel hlasování? 1, 2, 3, 4. Ne, pardon. Ještě jednou zvedněte ruku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kolik je to, paní? Já jsem to nestačila spočítat. Tak ještě jednou. 6 se zdrželo, 6 je pro, 3 a 3 pro. Ano, 6. Tak, dobře, takže jsme se dohodli. Druhý návrh na usnesení. Takže usnesení bodu číslo 13b. Zastupitelstvo obce ukládá starostovi veřejně vyhlásit záměr o komplexní změně dopravních opatření na jednou pro celou obec. Dále starostovi ukládá zorganizování veřejné diskuze občanů o námětech požadavcích na komplexní změnu dopravních opatření.
Následně ukládá starostovi výsledek veřejné diskuze předložit a projednat na zastupitelstvu obce. Tady ještě dovětek, termín provedení do 30.6.2016, podávání průběžných zpráv o plnění na zasedání zastupitelstva obce počínaje nejbližším zasedáním zastupitelstva obce. Tak, kdo je pro tento návrh, zvedněte ruku. Jeden. Kdo je proti, zvedněte ruku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kdo se zdržel hlasování? 4.